Você é girari. Abre uma arada, o Larate a telefone. Adri. Aqui já sabe. Do koupelny ne, tam ne. Adri, sem ne. Tady můžeš jet. Tady už nic není, že jo? Jak pro nám bolí, jo? A zpátky, Adrien. Je to možný tohle? Není. Ne, není. Máš pravdu. Tak Adri, jdeme na snídení, pojď. Tak takhle to tady bylo. Dej mi to. Ja?